Proti němu polská hvězda organizace FEN, Kamil Wojciechowski. Let 187 cm a jeho oficiální váha je 87,9 kg. 9 zápasů, 8 vítězství, jediná porážka, 7 z 8 vyhraných ukončil před limitem. To je polská hora, kterou bude muset zdolat český bojovník, který se vrací do oktagonu znovu po delší pauze ke svému 20. zápasu kariéry. A tím Čechem je Miloš Melloun Petrášek. Melloun navážil 87,9, 19 zápasů, 12 vítězství, 12 ukončení, když vyhraje vždy před limitem. Petrášek versus Wojciechowski.